takže Tomáš nám zahraje jako písničku o zajíčku. Dopředu, aby tě slyšeli. No. A já myslím, že jsme tady od toho, abychom přání plnili. A Gríšo. Mikuláška čopáč, Mikuláška v sukni, hledali, nenašli, byli oba smutní. Já myslím, že Líša může se uklonit a myslím, že taky Určitě. No, když si vešák, no to musíš dostat taky, že jo? A přijdeš příští rok zase? No, my si tě rádi poslechneme. No a Líša byl vlastně takovou krásnou tečkou za tím naším mikulášským koncertem. Takže my vám všem děkujeme, že jste přišli, že jste si tady všechny děti přišli poslechnout, že jste je podpořili tím, že jste tu vlastně s nimi byli. A doufáme, že oni zase vám udělali velkou radost z toho, jak byli šikovní. Doufám, že se s vámi zase někdy brzy uvidíme a budeme se na vás těšit. Naschledanou.